Dobrý den, vážení přátelé, jsem od Paulus a dnes vás nevítám ve svém městě Říši ani Impériu, ale jak jste si mohli přečíst v popisku tohohle videa, já jsem si pořídil pár, konkrétně tři, takové drobnosti do svého malého studia a dnes bych je tady s vámi chtěl rozbalit. Je to z čínského e-shopu, mě to tam zaujalo, přiznám se, že teda hlavně cenově. Jak vidíte, ten balíček je ještě neotevřený, takže se do něj společně podíváme. Jak jsem řekl, měly by tam být tři věci, jedna taková jako větší, jedna taková menší, to je asi zřejmě tady, a jedna taková docela malinká. Uvidíte hned, co to bude. Já vím, co to bude, ale ještě jsem to teda nerozbalil a budu rád třeba za nějaké vaše komentáře k těmhle věcem. Takže pojďme se podívat. Já to takhle rozstřihnu. A pojďme se společně podívat, co tady je. Já chci říct, teda vylovit tu nejmenší věc. Jo. Takže to je tahle ta věc. To je normálně klasická microSD karta, která má teda kapacitu, nebo měla by mít kapacitu 256 giga. Nevím, jestli to je úplně vidět, asi zatím ne, ale podíváme se na to v zápětí. Takže to je první taková věc. Druhá věc, kterou jsem si pořídil, protože si chci trošku zabývat nějakými videí taky z exteriéru. Jo, tak to by měl být mikrofon, klopový mikrofon. Ovšem teda doufám, že to tak bude. Měl by být konektor USB-C, to znamená, měl by být připojitelný nejenom k mobilu, ale třeba i k něčemu dalšímu, k nějakému dalšímu zařízení. Takže to je druhá věc, kterou jsem si pořídil, to je ta větší. A ta třetí, ta největší, na to jsem teda samozřejmě nejvíc zvědav, ona byla pochopitelně i nejdražší. Tak to je tohle, prosím pěkně. A to je videokamera, měla by to být videokamera, která mě zavěla dvěma věcma. První je, že teda by měla umět dělat záznamy v rozlišení 4K. A druhá ta věc byla cena, protože ta kamera byla až podezřelá levná, aby řekl pravdu. Tak, můžeme se na ty věci podívat, takže začneme asi od té paměťové karty. Asi tušíte, že tu paměťovou kartu jsem zamýšlel nebo zamýšlím do té kamery, ale uvidíme, jestli bude jako vůbec vhodná, protože přiznám se, že kromě toho, že jsem šel po ceně, tak jsem moc ty parametry nějak neřešil. Přemýšlím, jak tu kartu vyprostím z toho obalu. Jak pak já ji odsaď dostanu, si to nebudeme já klámat přes kohno, prostě to ustřihneme. Tak. Tak a tady máme paměťovou kartu, já se na to zdůvodně dřív podívám zblízka. A ona teda, pokud jde o ty kategorie paměťových karet, tak teda to je tam snad zapečená do toho. To tam přidělali ty lidi. Tak, ještě, že tady mám své věrné kamarádky mušky. Tak, to je hodně dobře zadělaný, vám řeknu. No. Takže je to prostě klasická, maličká microSD karta, nevím, jestli budu schopný na to vůbec zaostřit. V každém případě je tady ten signál takové té, symbol takové té trojky v tom kelímku, jestli si to dokážete představit, což by znamenalo, že by to mělo jakž tak ještě chytat i ty právě ty 4K videa, ale spíše to na Full HD. Uvidíme, jestli ta karta to bude stíhat, kdyby ne, tak je to hezký, malý, roztomilých 256 GB pro jakoukoliv jinou, pro jakýkoliv jiný účel, že jo. Takže to by mělo být v pohodě. Tak, a který je ten mikrofon? Tak, to koukám teda, fakt je hodně zadělaný. Tak. Tak.
pojďme se na něj podívat. Jasně, takže tady je krásný klopový mikrofon s klopou, tak nebo se skřipcem na něco. Aha, tak vidím první trošku problém, není tohle to, bych čekal, že ten skřipec bude stavitelný, není, tak to je škoda trošičku. Tady má teda USBčko zřejmě na nabíjení, tady má teda jako ten vlastní, to vlastně věc, jestli to bude zaznamenávat. A tohle to je teda zřejmě ten přijímáč, který bude přijímat signál od toho mikrofonu. A tady je tedy pravděpodobně dobíjecí kabel s konektorem USB-C. Tak jako proč ne? Tak to můžeme později zkoušet. Tak já přátelé udělám to, že tu paměťovou kartu dám takhle sem, aby se tady někde nezatoulala. No a co pak tam ještě? Aha, překvapivě je tady teda návod k použití, tak to se určitě hodí. No a asi nás, nebo vás, nebo mě teda určitě bude nejvíc zajímat ta videokamera. Takže pojďme se do toho podívat. Tak. No to je, to musím říct pěkně, návod je teda poměrně dost výživný. Nepředpokládám, že by byl v češtině. Máme to v angličtině, v čínštině asi, němčina, francouzština, španělština, italština. No, tak já si z toho nějaký jazyk vyberu. Z těchto nabídky, dobrý. A teď se pojďme teda podívat, co tady je dál. Tak co je tohle? Dálkový ovladač, přátelé. Dálkový ovladač k videokameře. Tak to je zajímavý. Tak, pak je tady, to je zřejmě baterka, nebo teda akumulátor. Docela mrňavej. Tak. Tohle, to mě zaujalo, že tam je v nabídce, to je vlastně sluneční clona, která se nasadí na objektiv. Tak, tady je zase asi dobíjecí kabel, to nás až tak úplně nezajímá. Tady, přátelé, je externí mikrofon, který se na tu kameru bude nasazovat. A tady možná na to ještě bude možný přidat externí světlo. To teda nemám. Tak. Tady je. A to je asi pokus o stylus. Tak, dobře, potěší. Tohle, přátelé, by snad měl být ruční stabilizátor. Aha. Přidělá kamera a takhle se může držet. Tak, no a teď samozřejmě to, co mě zajímá asi nejvíc, a to je ta vlastní kamerka. Ta je teda mrňavá, jak vidíte. Tak samozřejmě jsem nechtěl kupovat žádnou profi kameru. DVCam. Taková maličkatá, on ještě nespinká. No koukejte se na ní. Takováhle malinká potvůrka podivná do ruky. Takže sem se pak nasadí pravděpodobně ten mikrofon. Na tohle se takhle nasadí, aha, když se tam teda musí dát v tohle. Na to se pak teda nasadí ta sluneční clona. Jako jak. Aha. No a kamerka jako taková, takový tutínek malinký. Má to aspoň ten displej otáčitelný, jo, tak to je fajn. Pár základních ovládacích knoflíků. No. Myslíte, že bude že se nastartuje, on na sobě asi nemá pravděpodobně tu baterku, že? Mhm. A tady koukám, přátelé, jestli to bude vidět,
je dokonce karta paměťová vestavěná, 64 giga a taky má teda, takže to je klasická SD karta, že jo? A taky má tady v tom kalíšku, jestli to je vidět, tu trojku, to znamená, že to je určeno i pro ty 4K videa. No, takže, když ten nákup takhle ještě teda takhle vyřadíme, takže byla to teda tahle ta kamerka, včetně toho příslušenství, to bylo v ceně. Pak to byl teda tenhle ten klopový mikrofon a pak to byla tahle ta 256 GB microSD karta. No a vás by asi zajímalo, kolik to všechno stálo. Takže přátelé, tohle to všechno, co tady vidíte, nestálo ani 4000 korun. Stálo to 3899 korun. A z toho čínského obchodu to šlo zhruba 5 nebo 6 pracovních dnů. Prostě v sobotu jsem to objednal a to další pondělí jsem už to měl na výdejním místě tady v Čechách. Takže to si myslím, že je fajn. No, samozřejmě, jako nevypadá to úplně špatně. Kdyby vás zajímalo něco z toho, čili asi nejspíš ten klopový mikrofon, a nebo ta kamera, že bych na to měl natočit nějaký extra video hodnotící, tak pište dolů do komentářů, co byste chtěli, abych vyzkoušel v nějakým dalším videu. Já to rád vyzkouším, protože, jak jsem říkal, mám nějakou takovou vizi, že by se mohly točit třeba i nějaká videa z exteriéru, takže i k tomuhle jsem pořídil tyhle ty věci. No a asi by to bylo všechno, takže pokud vás tohle video zaujalo, budu moc rád, když dáte like. Pokud ještě neodebíráte kanál Lorda Pauluse, budu moc rád, když dáte odběr. A jak jsem říkal, když napíšete dolů do komentářů, tam dolů, co z těchto těch věcíček, co jsem si koupil za ty ani ne 4000 korun, co byste chtěli vyzkoušet v nějakém takovém, dobře, tak tomu říkejme recenze, ale nejsem žádný odborník samozřejmě, člověk bude to čistě uživatelské, tak to pište do komentářů a já rád pro vás a konec konců i pro sebe něco natočím. Takže jo, přátelé, to by bylo všecko pro tohleto, možná pro videa od Lorda Pauluse netypický formát a netypický obsah videa, ale pokud se vám to líbilo, jak jsem říkal, dejte like, no a v každém případě moc děkuju, že jste se dívali, že jste si společně se mnou rozbalili tenhle ten dáreček z Číny a bude to úplně všechno. Takže loučí se s vámi Lord Paulus a mějte se pěkně.